Zdravím všechny kluky a holky, vítám vás Aiken a dneska jsme tam, kde jsme to celé začali a v tomto videu vám chci říct, že končím s nahráváním. Delší dobu jste si mohli všimnout, že nenatáčím, nemám na to vůbec čas, to víte, škola. Myslel jsem si, že to budu stíhat, ale nestíhám. Už vím, jaký to je točit hodněkrát, protože je to fakt náročný točit hodněkrát za sebou. Ale co už, nebudu tak končit úplně, budu natáčet různé hry s kamarádem, jeho odkaz máte v popisku videa, takže zase tak úplně neskončím, ale na tomhle kanále už končím. Myslím si, že videích jsem nenahrál zas tak málo za tu dobu, co natáčím. A co ještě jinýho? Už myslím, že nic si k tomu už nemůžu říct. Tak já se s váma loučím. Mějte se hezky a ahoj.